na tvých rodičích. Lord Business přinese rodiče z Leopoldy i s celým jejich domem místo toho, aby je prostě jen tak přivedl. Odstranění obličeje dobrýho Poldy odstraní i celou jeho osobnost. Splín s okolím a tvař se, že sem patříš. Jasně. Servus, já jsem kovboj. Bang, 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 prask, prask, bouchačky, koťáky, šup, šup, prask, pum. Proč tak zíraj? Já to popletla. Radši nedělej nic, tvař se jako židle. Stoj! Servus, chlapi! Židle nemluví. Sedněte si na mě! Židle nemluví. Teď nevím, jestli mám za tohle hřích přičíst nebo odečíst. Ne. Proroctví si vybralo tebe, Emmete. Chápu, že Vitruvie asi o Emmetovi nic neví, ale jak si může být tak jistý, že jim bude Emmet užitečnej? Proč prostě nemůže sám Vitruvie vzít blokátor a s pomocí ostatních mistrů stavitelů zastavit Lorda Businesse? Úplně postačí, když budeš věřit. Stačí, když budeš věřit, kliše. Moment, holenku. Přimaluj mu kovbojský širák. Vážně mu ten klobouk tak moc pomohl, však tam má klobouk každý druhej. Po stovkách výstřelů těch policejních robotů je z Leopolda trefí hned na první ránu. K čemu je tam vůbec má? Místo toho, aby po nárazu do tohohle vlaku letěli do dálky, radši vyletí do vejšky, aby mohli pohodlně přistát na střeše tohohle vlaku. Jak se chraz Leopolda věděl, že budou na tomhle vlaku? A zase, proč tohle neudělal už na začátku? Batman. Jak sakra Emmet ví, kdo je Batman? Než je náhodou v Bricksburku? Místě, kde je všechno obyčejný a jediný pořad, který běží v televizi, je kde mám kalhoty? Myslíte si, že by Lord Business dovolil, aby byli supersilní hrdinové jen tak na veřejnosti známí? Teď vyťukám smluvený kód. Hlavně dávej pozor, abys to náhodou příště nespletl. Výjimečný nyní pronese květnatou řeč. Všichni, i když Emmeta už dobře znají, věří tomu, že tohle skončí dobře. Žraloci! Ale žraloci, to nedává smysl. Proč by žraloci měli dělat ochranku v nevím kolikátým patře? Nevím, jak vysoko nad hladinou moře? A divná nebezpečná veteš, která tě lapne a chňapne až skápneš. A jak ti sakra mají tyhle předměty ublížit? Pokaždý bylo vidět, jak ti v téhle věži natrhne zadek něco nebezpečného, ale tady? Tady ty předměty prostě jen tak sedí na nějakým blbým podstavci a nikdo je nevezme ani do ruky. Tak zajisté máš nějaký lepší nápad, než mělo 100 našich padlých bratrů, mistrů, stavitelů. Ale Emmet má přece blokátor. Něco, co jste při vašem posledním pokusu neměli, takže proč jste to vlastně vůbec zkoušeli, když jste neměli tu nejdůležitější věc? Nejsem mistr stavitel. A nemám moc zkušeností s bojováním, s velením a s vymýšlením plánů. A neslyším zrovna nápady. Nejsem moc chytrý. A nejsem to, čemu se říká tvůrčí typ. Nemám žádnou kvalifikaci. Jsem sráb a spavěc. Dobrý, to stačí. Nemusíš je přesvědčovat, jak moc jí k ničemu. Ne, horší už to být nemůže. Vždycky, když tohle někdo ve filmu řekne, stane se něco buď hodně dobrýho, nebo hodně špatného. Sledovací zařízení! Po dobu celého filmu si nikdo nevšiml velkého blikajícího sledovacího zařízení? A jestli tam nebylo celou dobu, kde se tam kurva vzalo teď? K Batmobilu! Sakra! K neviditelnému letadlu! Wow, do hejzlu, proč by Wonder Woman zaparkovala svoje neviditelné letadlo přímo na střeše Batmobilu? Musíme bránit blokátor! Hádám, že Lego Superman nemá takový schopnosti, aby dokázal hned teď zastavit tenhle útok z Leopoldy. Všichni připravení! A sakra, byli připravení! Trochu vám skočím do tohle dramatického záběru, to byl basketbalový míč. Na to nepotřebovali být připravení, nijak by jim to neublížilo. No tak, ty seš jeden z těch, kdo dávali Emmetovi sežrat, že je úplně k ničemu a pak uděláš tohle? Nejseš lepší mistr stavitel, než je Emmet. Ty jsi super, Paco. No, jak vidím, tak ty taky. Soustřeď se na to, co je na tobě jedinečné. Ale nic takového přece není. Je to jen loser, který se řídí pokynama ostatních a to je pointa celého filmu. Ale teď řekne, že je v něčem speciální i přesto, že se ti v posledních pár minutách několikrát potvrdilo, že není. V LEGO světě je možný, aby mraky začaly hořet a tím, že hoří, spadly dolů a narazili do moře? A jo, pardon, zapomněl jsem, že v tomhle filmu neexistuje nic jako je fyzika. Nemůže si prostě Wonder Woman přiznat, že je to celý její chyba, ale nesmíme zapomenout na to, že jsme v téhle situaci kvůli tomu, že Supermana, do hejzlu Supermana, dokázali zneškodnit hloupou žvejkačkou. Počkat, ne. Pokaždý, když se v tomhle filmu objevila voda, byla to jen plochá deska anebo malý kostičky modrýho lega. Takže to, že tady teď plujou pod normální vodou, je vzhledem k tomuhle filmu totální hovadina. A teď ta ponorka prostě vybouchne. Jen tak vybouchne. Místo toho, aby se potopila a všichni se v ní utopili, tak prostě exploduje. Pár malých děr v ponorce způsobí explozi. Havárii nikdo nepřežil.
Senzory jsou schopny vidět skrz vodu, ale skrz zasraný dvoupatrovej gauč neprohlídnou. Jak se Superman dostal z té hromádky žvejkaček? Kdokoliv a cokoliv se toho dotklo, by se k tomu mělo přilepit stejně jako Green Lantern. Hlavně prosím neříkej tu Horší už to být nemůže. A tak nic. Emmettův totálně zbytečný a debilní nápad, dvoupatrovej gauč, zachrání několik životů a vlastně celý svět. Ale jak se sakra do té pitomosti dokázali všichni tak krásně a pohodlně narvat? Pochybuju, že se tu z ničeho nic zjeví loď a zachrání nás. Pirátská loď Ex Machina.